No. Já jsem Topolánek, myslím. No, ahoj, měj se hezky. Jirku, pamatuješ si mě? Nepamatuju, ahoj. Jirku. No, a... Gratuluju, prej se ti vrátila paměť. No, vrátil. Já jsem tady úplně jak tady nikoho neznám, víš? Jsem přišel z té nemocnice a už to mám dobrý. Ahoj. Ahoj, Mirku. Ahoj. Tak prej seš úplně zdravej, prej si všechno zase pamatuješ. No, ahoj. Mirku, moc gratuluju k uzdravení. Děkuju, ahoj, to ahoj, mi taky. Ahoj. Já vás zdravím. Všechny znám. No jo. No ahoj. Já jsem tvůj kamarád, já jsem taky minister. Tak já budu taky tvůj kamarád, ahoj. Ahoj. Ježíš, to je lidi. Vítám tě zpátky mezi zdravejma. Ahoj, to si nebudu pamatovat. Nazdar. Ahoj. To, teda, ahoj. Ahoj. Nazdar. To si opravdu nebudu pamatovat. Tolik men. Vy tebe taky znám. No tak no jo, já jsem tvůj nejlepší kamarád přece. Čebuch, ahoj, no jo. Jsem rád, že jsi tady zpátky. Já jsem taky rád, co v té nemocnici, tebe taky si pamatuju, ahoj. Pocem, ty hlavo skopová, prý už to máš uzdravený, jo. No jo, už to mám úplně uzdravený, člověče. Já no, si vás zapamatuju, víš co, ahoj. Ahoj, Mirku, ahoj. Vy jste se viděli, neviděli. No. Dámy a pánové, dovolte, abych vám oznámil dobrou zprávu. Předseda Mirek Topolánek je už opět zdravý, zase si všechno pamatuje. Piliny byly vysypány a slavnostně spáleny.